Tak čo poviete, priatelia? Nezaspali ste náhodou? Pretože za nami opäť mimoriadne hektická veľká cena Číny. Tá prvá polovica, tak to bolo totálne kino a napokon premiérový víťaz 19-ročný Andrea Kimi Antonelli. A veľmi silné emócie nemohli chýbať. Karolína, nerozplakala si sa náhodou? No, byly tam dva momenty. Jednak samozřejmě Kimi Antonelli, protože vy víte teda, že mě rozbrečí spousta věcí a tohle je samozřejmě jedna z nich, nebo dvě z nich, protože jedno pro ně byl Kimi Antonelli a druhý pro mě byl Lewis Hamilton. Sice až v ten moment, kdy se tam začal objímat se svojí maminkou, která ho tento víkend velmi podporovala, ale vlastně já ani nevím, co z toho závodu vypíchnout. Já jsem si vždycky říkala, aha, tak tohle bude ten moment. A potom přišlo něco dalšího a potom přišlo něco dalšího, takže za mě skvělá velká cena. Ponúkneme asi aj highlighty, ale na dobrú hodinu. To celkom nestíhame. Čo bol highlight Štofy pre teba? Pre mňa určite začiatok tých pretekov. Ferrari sa dostal dopredu, krásne súboje, no a potom samozrejme ten samotný súboj Ferrari. Aj keď som hovoril pri tom komentovaní, že pre tú značku, neviem, či to bola značka ideál v zmysle straty času, ale pre nás, pre divákov, jednoducho tie boje boli veľmi dobré a vlastne Hamilton aj povedal, lebo myslel som, ani som si nevšimol, že vlastne mali nejaký dotyk a priznal, že sa aj dotkli s Leclercom, ale ukázalo sa majstrovstvo, že si každý nehali priestor a pre mňa toto bolo zaujímavé. Ako hodnotíš nového víťaza, 19-ročného Antonelliho? Tak ja sa z toho veľmi teším, pretože tak ako včera, aj dneska si myslím, že ten Antonelli ukázal, že to zobral s chladnou hlavou. Neurobil nejaké chyby, hlavne po štarte. Aj keď ho teda predbehli superi, tak proste ako nesnažil sa bojovať nejak ako hlúpo. Počkal si na ten svoj moment, dostal sa dopredu a potom už vlastne kolo čo kolo jazdil podľa mňa perfektné. A mnohí fanúšikovia v tom laufe podľa mňa úplne prirodzenom, pretože dekorovať nového víťaza je vždy veľmi silný moment. A videli sme tam aj kontrast Antonelli versus Russell. A hľa, môže byť zrazu Antonelli majstrovský materiál? Na to je podle mě ještě brzo tohle říkat, ale byla to první vážná velká cena, kde Kimi Antonelli opravdu doručil, protože on v úvodu toho víkendu pořád zaostával za Georgem, ale když přišly ty technické problémy Russella v kvalifikaci, tak on v tu chvíli v podstatě přidal, zabral a zaplnil to místo, které tam tímto Russell uvolnil a dneska jel úplně fenomenálně. Jasně, přesně jak říkáš, na tom startu on ztratil, ale on asi věděl, že prostě proti Ferrari tu šanci nemají, tak z toho vytěžil maximum. Zatímco včera start do sprintu byl fakt katastrofa v podání Antonelliho, tak dneska on to vzal rozvážně a potom, i když zase přišel po safety caru tlak Lewise Hamiltona, respektive po těch pitstopech tlak Lewise Hamiltona, tak on prostě nedělal zbytečné chyby, počkal si na to, až znovu přijde síla jeho monopostu a pak prostě ujel. Karolíno, ako si prežila vlastne aj celú tú ceremóniu, pretože z pohľadu Mercedesu Tota Wolffa tam bola celá generácia jazdcov, ale zároveň, keď vidím aj na internete tú fotku, ako maličký Kimi Antonelli podáva ruku už vtedy hviezdnemu Lewisovi Hamiltonovi, ktorý zrazu bol ako jeho otec. Podľa mňa to bolo veľmi, veľmi silné. Mně tam jako takový ten moment vlastně výměny těch generací přišlo to, že tam s nimi byl Bono, bývalý inženýr Lewise Hamiltona, který je teď inženýrem Kimiho Antonelliho a vlastně pro něj to podle mě musel být ještě silnější moment možná než pro samotného Toto Wolffa. I přesně já jsem čekala, co tam Bono zahlásí do té vysílačky, přesně jak si zmiňoval, protože on je už sám taková ikona toho sportu, takže mně z toho bylo vlastně až tak zvláštně najednou vidět ty piloty Kimi Antonelli, který se narodil v době, kdy Fernando Alonso už dávno vítězil, takže je to vlastně, já vždycky, když vidím někoho, kdo se narodil po roce 2000, tak mně přijde, že by ten člověk měl být ještě na základní škole a on už nám tady vyhrává závody. A já jsem zvědavá, co ještě od Kimiho Antonelliho přijde, ale v Ostravě já jsem řekla, že Kimi Antonelli v letošní sezóně vyhraje, ale čarodejnica. Upřímně jsem nečekala, že to přijde už ve druhé velké ceně. A skompletizoval vynikajúci víkend. Double Mercedesu potvrdil George Russell a na pódiu premiérovo v červenom Lewis Hamilton. Po ďalšom veľmi bojovnom výkone, aj ak rátame aj Austráliu, a ja zopakujem tú otázku. Je Lewis Hamilton späť, lebo odpisovaný už na to nemá, ale vyzerá, že predsa len to tam v kapse stále schováva. Tak, jak som spomínal zase ja, ako myslím si, že on asi ani nikdy nebol nejak ďaleko preč. A jednoducho na toho jazdca vplýva veľmi veľa faktorov, ktoré my možno ako diváci zvonku nevidíme.
Takže mne sa skôr len páči, že sa do toho teraz momentálne určite viacej obúva. Minulý rok na toho Leclerca nestačil a poviem to tak, že ja ešte od neho očakávam, že bude určite bojovať. Či ale je späť v takej forme, ako bol pred 10 rokmi, kedy vyhrával titul jeden za druhým, tam som si není úplne istý, ale aby potrápil jednoducho týchto ešte mladíkov a bojoval tú top trojku a práve tieto súboje mu vlastne aj dopriali to pódium, že nenehal to len tak, nešiel úplne tou bezpečnou cestou, takže ja sa z toho teším a držím mu palce, aby ešte ich potrápil hlavou. Já bych na jednu stranu klidně řekl, že Lewis Hamilton zpátky je a řeknu přesně proč, protože jemu se po té mizérii v té předchozí éře prostě vrátila ta jiskra, vrátila ta motivace. A je pravda, že Charles Leclerc nakonec ho dokáže porážet. I dneska to tak vlastně bylo, ale v momentě, kdy Charles Leclerc udělal tu chybu, nechal ty dveře otevřené, no tak Hamilton po té šanci skočil. A já jsem si trošku myslel, že Leclerc pak zase chytne druhý dech, chytne to tempo a před Hamiltona se dostane zpátky, ale Hamilton už mu pak to pódium zpátky nepůjčil. Pozeráme sa na celé spektrum súbojov George Russell versus Ferrari a o chvíľočku uvidíme aj opakované interné súboje medzi Leclercom a Hamiltonom. Z toho diváckeho hľadiska vlastne sa nemôžeme sťažovať. Opäť vidíme nejaký progres v rámci tých nových pravidiel. Samotný Charles Leclerc povedal, že wow, však to je super zábava, normálne som si to užil, ale predsa len robí Ferrari dobre? Že si neurčí tímovú jednotku, že nezasahuje do týchto súbojov? Tak keď si zoberieme, koľko času boli na kamerách a mediálneho priestoru mali ich sponzori, tak v tomto prípade nie. Myslím si ale, čo sa týka toho jazdeckého, tak ten začiatok sa mi páčilo, že ich nehali bojovať, ale keď už si 4. alebo 5. krát vymenili pozície, tak neviem, že či to je úplne potrebné. Na druhú stranu my asi ako diváci, a ja sa radím k ním, som rád, že tým neháva otvorené šance. Ja len dúfam, že vlastne keby sa bavíme o konci sezóny, lebo vieme, že tá ako Achillová päta Ferrari je v tých stratégiách, tak tam si myslím, že je správne jednoducho. Povedzme, keby tuto sú nejaké, že 4 alebo 5 pretekov do konca, tak toto by bola podľa mňa hlúposť. Karolína, v červenom počúvam tvoju diagnózu. Teda myslím na Ferrari, samozrejme. Tak samozřejmě uviděli jsme u McLarenu, že na tu týmovou jedničku se dá čekat až do posledního závodu, takže to asi od Ferrari nemusíme v tuhle chvíli chtít, ale mě upřímně, já to hodně prožívám, ty momenty, protože já se vždycky bojím, že dojde k nějaké nehodě. Já strašně těžko nesu starty a pak i tady ty manévry, takže já jsem měla zaryté nechty v dlaních a bála jsem se, aby se tam něco nestalo, protože z toho by určitě v Maranelu nebyl nikdo nadšený. Na druhou stranu, přesně jak říkali kluci, ty manévry nám ten závod okořenily a přišlo mi, že oni spolu vlastně závodili velmi elegantně, gentlemansky a snažili se tomu vyhnout. Nebyly to úplně nebezpečné momenty, jako jsme mohli vidět v minulosti od jiných týmových kolegů, takže jestli to takhle bude pokračovat, tak o zábavu je postaráno. A čo na to fanúšikovia pri televíznych obrazovkách? Zeptali jsme se na Instagramu Nova Sportu, jak se jim to líbilo, tento souboj Ferrari, a poměrně jednoznačně 66% fanoušků to hodnotí, takže alespoň je zábava. 9% fanoušků si myslí, že dlouhodobě to nejde udržet a čtvrtina fanoušků, 25% si na to má názor, že fandí Ferrari a tahle situace nebo tyto situace jsou na infarkt. A čo sme sa naučili oproti prvej veľkej cene v Austrálii z hľadiska jazdeckého tempa, z hľadiska predbiehania, pretože bola tam veľká kritika samotných pilotov. Bolo to dnes iné? Bylo to jiné, je vidět, že týmy i jezdci skokově pokročili v tom, jak využívat všechny ty energetické módy, i ten boost, overtake a tak dále. Zatímco v Austrálii bylo vidět kolikrát třeba na cílové rovince, že z té řady monopostu najednou jeden vybočil a prostě objel řadu dalších, zařadil se zpátky, jako někde prostě na silnici, tak tady už to bylo podstatně kreativnější a právě bitva monopostů Ferrari, ale nejenom nich, ale také Haasi versus Alpiny ukázali, že s těmi elektrickými módy se najednou dá bojovat prakticky všude a ty souboje často trvají mnoho zatáček, není to v podstatě jenom objíždění, což nám přináší fantastickou zábavu a já věřím, že možná když už méně budeme registrovat ty samotné jednotlivé módy a rekuperace a když tolik nebude na kamerách vidět i ten super clipping, který byl hodně odstíněn od těch záběrů tady v Číně, tak je to fantastické kino a mě jenom vlastně nadchává, o kolik kreativnější o tomto víkendu závodníci dokázali být a co to přineslo. Štofi, bude podľa teba ďalej pokračovať kritika jazdcov, zvlášť tých, ktorí sa nezapojili do bitky o pódia?
Tak predpokladám, že Verstappen už nejakú kritiku podal, aj keď som nič nevidel. Určite tí jazdci, ktorým sa nedarí, budú to kritizovať, ale ako spomínam, myslím si, že sa to vyrovná a jednoducho ten smer tej formuly je teraz správny. A poďme sa teraz pozrieť, zatiaľ čo to sú ešte emócie, čerstvo po dojazde s mechanikmi a samozrejme s vlastným otcom. Poďme sa pozrieť na tabuľku šampionátu, pretože neviem, či ste si to všimli, ale George Russell sa teda na pódiu netváril vôbec nejak extra nadšene. Stále je lídrom, ale iba o 4 body pred svojim tímovým kolegom a Ferrari sa zubami nechtami snaží držať v závese. Zamiešané to vyzerá byť asi celkom slušne, nie? No, ale přesně, jak jsi říkal, ten George Russell tam vypadal, jak kdyby pomalu ani na pódiu nedojel, i ta jeho vysílačka hned po závodě. On asi nebude rád, pokud budou s Kimem Antonellim podávat vyrovnané výkony a budou se v těch vítězstvích střídat. Co mi tam ale přijde nejvíc hrozné, že v té první desítce nebyl Oscar Piastri, protože druhý závod a zase žádný start. No, to je pomerne historický moment a akurát sa k tomu dostaneme. McLaren totiž nebol schopný odštartovať do samotnej veľkej ceny. Pátrali sme po príčinách a máme pripravené rozhovory dokonca s obidvomi jazdcami. It was an electrical problem on the power unit, different to Lando's. So yeah, just very unfortunate to both have issues, but we don't fully know any more than that at this point. So yeah, obviously disappointing. Tak v kostce šlo elektrický problém na pohonné jednotce. Zdá se, že oba monoposty trpěli trošku rozdílným problémem, ale McLaren ještě potřebuje více času, aby přesně pochopil, co konkrétně se tam stalo. Samozřejmě je to velké zklamání, ale teď McLaren musí dát tenhle víkend prostě za hlavu. Poďme si vypočuť ešte aj názor uradujúceho šampióna Landa Norrisa. Not a huge amount, honestly. Just an issue that's not letting us even start the car. Yeah, that's basically it. That's all I know for now. I think they're still trying to investigate what is actually happening or what's going on and why it's not working as it should. But of course, frustrating to come such a long way, put in a lot of effort. Not just me, but the whole team, and not even start a race. So disappointing. A Lando Norris říká, vlastně ani nemám moc to k tomu říct, prostě měli jsme problém, který nám neumožnil vůbec ten motor nebo ten monopost nastartovat. Musíme ale teprve prověřit přesně, co se stalo, těžko k tomu něco říci. Samozřejmě budeme makat na tom, abychom se vrátili zpátky a byli silnější, ale to je asi tak všechno, co k tomu momentálně lze říci. Katastrofálny úvod sezóny pre majstrovský McLaren. Ako to vnímaš? Tak predpokladám tak ako jazdci, ktorých sme videli teraz, ako neoštartovať do pretekov, to si myslím, že je solidný problém a dúfam, že čím skôr sa dajú do poriadku. Myslím si ale, že ako pre nás zaujímavé je jednoducho, že máme týmy, ktoré fakt boli, že na vrchu, proste ja som očakával, že McLaren aj v tomto roku nebude tam, kde je teraz. Sú veľmi, veľmi nízko, nedarí sa im technické problémy, takže aspoň taký wake up, jak sa hovorí, zobuďme sa, preberme sa a jednoducho musia rozmýšľať inžinieri, ako to zlepšiť. Nadšení určite nie sú ani v tíme Red Bull Racing. Max Verstappen musel odstúpiť po technických problémoch a celý víkend vlastne zápasil so svojím monopostom. Je nejaká teraz nádej pre fanúšikov Červených bíkov, ktorí za tie roky boli nielen zvyknutí na víťazstva, ale aj na veľmi kvalitný vývoj, že Red Bull bol schopný sa vrátiť do hry? No, v tuhle chvíli je těžko vidět, zatímco u McLarenu minimálně z výkonnostního pohledu bylo vidět, že se poučili z Melbourne a byli blíž čelu pole, pak ale přišly technické problémy, kvůli kterým neodstartovali, tak Red Bull to bylo jedno velké trápení. Tady v Číně viděli jste, že ani v závodech Verstappenovi se nedařilo dostat skrz hradbu Racing Bull z Haasu a tak dále, strašně se tam trápil. A v tomhletom momentě to vypadá, že ta jejich pohonná jednotka, byť je v celku spolehlivá, tak ale zdaleka nestačí na Mercedes a i zákaznické týmy Mercedesu začínají Red Bullu utíkat. Může být traťově specifické to trápení s tou přilnavostí, takže jiné tratě zase mohou být pro Red Bull lepší. No ale tam je druhá věc, pokud ty výkony budou podobné jako teď a i ta spolehlivost, tak ono to nadávání Maxe Verstappena na současné regule
řekl bych, přestane mít takový zvuk, protože víceméně už se v tom promítá ta frustrace z vlastní výkonnosti, než z toho, jak fungují současná pravidla. Uvidíme, ako dopadne stretnutie technickej komisie so šéfmi tímov, pretože už o 2 týždne v Japonsku môže prísť nejakým drobným úpravám, hoci po tom, čo sme videli dnes, nie som si celkom istý, či na to príde, aj keď navonok väčším problémom možno je samotná kvalifikácia. Veľké problémy má stále Aston Martin. Dvojité vypadnutie, najprv Lance Stroll a potom aj Fernando Alonso, ktorý už aj oficiálne potvrdil, že musel odstúpiť pre bolesti, pre diskomfort rúk. Také veľké vibrácie mu jeho Aston Martin spôsoboval. Takže to je príbeh jeden z tých doslova najhorších. Ono je úplně šílené, že jsme v situaci, kdy Aston Martin není schopen odjet délku velké ceny a my nevíme, kdy schopen bude. Poďme pochváliť jazdcov, ktorí sú za prvou štvorkou. Už spomínaný Oli Behrman na Haase, na fantastickej 5. pozícii. Na bodoch Pierre Gasly Alpine, Liam Lawson Racing Bulls, Isaac Hadjar vlastne z Ačkového týmu skončil Lawsonom na 8. pozícii. Pre Williams 2 bodíky uchmatol Carlos Sainz a Franco Colapinto, dvojité body takisto aj pre Alpine. Jedna tiež zákulisná informácia. Bol tam incident, môžeme si ho inak pozrieť, medzi Frankom Colapintom, argentínskym ministrom obrany, a Estebanom Oconom, po ktorom Ocon priznal vinu, zároveň dostal 10-sekundový trest, ale na sociálnych sieťach z Južnej Ameriky prichádzalo toľko hnoja, že manažment Franka Colapinta ešte počas veľkej ceny dával upozornenia a tým žiadal fanúšikov, aby sa správali slušne. Až do takejto fázy sme sa dostali. Pritom to pre Colapinta ešte dopadlo vlastne veľmi dobre. On vlastně nakonec byl 10., pozbíral aspoň 1 bod. On byl ale na úplně jiné strategii, proto v téhle fázi závodu on figuroval hodně vysoko a tak možná se fanoušci namlsali, nakonec nedojel ani tam, kde Pierre Gasly. Tohle bylo z mého pohledu naprosté nedorozumění. To je zatáčka, kterou můžete jet spoustou různých stop. Franco Colapinto si hodně nadjel a chystal se jí zavírat na těch čerstvých pneumatikách, což Ocon vůbec nevystihl. Na poslední chvíli skočil intenzivně na brzdu, aby se vyhnul tomu kontaktu, když zjistil, že Colapinto ho zjevně nevidí, ale už bylo pozdě a sám hnedka víceméně tak jako zvedl ruku a řekl: pardon, to jsem pokazil, tohle je moje chyba, to jde za mnou. Což bylo velmi sympatické u Estebana Ocona vidět, tak doufejme, že fanoušci pochopí a trošku se uklidní. Milí fanúšikovia, priatelia, pevne veríme, že ste si užili ďalšie ranné vstávanie a dáme si týždeň pauzu, hej? Trošku na dospatie, ale o 2 týždne sme späť. Upozorňujem, že potom na dlhú dobu bude pokoj. Veľká cena Japonska na ikonickom okruhu v Suzuke. A napokon tam budeme aj osobne, aj keď bude to logisticky obrovská, naozaj gigantická výzva. Tešíme sa na to, opäť všetko v priamých prenosoch, zákulisné informácie, ale čo samotná trať štofy, pretože Suzuka je ikona a tam to môže byť asi ďalšie úžasné kino. Určite to aj úžasné kino bude. Uvidíme, čo počasie, a myslím si, že táto trať práve bude vyhovať Ferrari. Ja teda nedržím nikomu, ja držím športu a musím povedať, že ten šport bude ešte o to lepší pre nás ako pre divákov, lebo si myslím, že sa vyrovnajú tie top týmy a budeme mať zaujímavé preteky pred sebou. Ďakujem za vašu priazeň, pozornosť, nekonečný svet športu na Nova Sport 5. Dnes aj v spoločnosti Karoliny Bulisovej, Štofiho Rosinu, Pavla Fabrihu a našich úžasných fanúšikov tu v publiku. Zdravíme vás na diaľku a tešíme sa na vás už o 2 týždne. Sme radi, že ste s nami. Majte sa krásne.